Já se jmenuji Verča a vítám vás u nového videa. Dneska vás tady zdravím takhle z Ložnice po dlouhé době se stativem, protože můj přítel taky natáčí a všechno to natáčel na stativ a teď už mi ho konečně zase vrátil, takže úplně paráda. Jsem šťastná, že můžu takhle být s váma normálně a brát si ho i do kuchyně a všude, kde ho potřebuju. No, mám tady ještě trošičku, ne že nepořádek úplně, ale mám tady ještě některé věci z minulého vlogu, co jsem natáčela, protože jsem ho zrovna před chvilkou dotočila. A teďka tady zrovna řeším stahování nového toho vlogu, vlastně, který už jste viděli. A vůbec se to se mnou nebaví. Nevím, co s tím je, nevím, co tomu zase chybí, nebo co se mu nelíbí. Což je teda úplně hrozné. Ale já to všechno vymyslím, nebojte se. Protože určitě dneska vyšel, což dneska je pondělí, dneska je středa 20. se omlouvám. Já to tady jenom musím doladit, no ale pokud mě neznáte, tak já se teda jmenuji Verča a vítám vás tady ještě jednou, mám dva pejsky, Kiru a Lokiho, Huskyho a Vlčáka, takovou malou vlčačku naší vlčici, no a za chvilku chceme vyrážet ven, chci je vzít na pořádnou velkou náročnou procházku, protože si to zaslouží, byli teď moc šikovní, mi nebylo teď dvakrát dobře, já jsem to dostala. A jsem teďka momentálně doma, protože jsem měla problémy se zadama, ale ty už se teda mnohem zlepšily, takže to musím zaklepat a doufám, že to bude jenom lepší, když mě někdy bolí, ale není to takové hrozné. Vracím se i zpátky do režimu, který už jsem začala v lednu, ale bohužel tím, co se všechno stalo, tak jsem na to neměla úplně čas a prostor, ale teď už to zase konečně můžu navazat tam, kde jsem vlastně zase navazovala v tom lednu a strašně moc se na to těším. No. Každopádně, já teďka jenom se tady nějak rozhodnu, nebo přinutím svůj počítač, aby se se mnou jako rozuměl, protože jinak asi uvidí to čo. Každopádně, vás tady teda ještě jednou vítám a abych vás tady nevítala celé video, tak já to jdu dodělat. A potom si pokecáme a za chvilku se zase uvidíme. Já tady s tím teda zapasím, ale chtěla jsem jenom říct, že dneska netradičně nezačínám při ranní rutině a ránem, takže jsem si řekla, že by to taky bylo fajn obzvláštnit trošičku. A co nás dneska čeká, tak určitě teda velká procházka trošičku toho aktivnějšího dne. Ukážu vám, co teďka momentálně cvičím, protože jsem se rozhodla, že zacvičím až po procházce, což jsem zvědavá, jestli zvládnu po dlouhé době takhle jako, když ta procházka bude mít víc kilometrů. Ale věřím v to, že to bude úplně v pohodě. Ale to si ukážeme, samozřejmě tam vám ukážu své místo, kde vlastně nejraději chodíme na procházky, tam to mám fakt ráda, ale počítám s tím, že to dneska bude plno lidí, jelikož to je takové hodně frekventované tady u nás, kde bydlím a je krásně, ještě docela teplo, takže stopro, ale to vůbec nevadí. Vždycky si jenom z toho dělám srandu, že kurňa, že všichni najednou vylezou, když je pěkně, já jsem tam vždycky chodila, i když sněžilo, pršelo, nikdo tam nebyl. A teď jsem taky dlouho nebyla, kdy pršelo a tak, takže si z toho spíš jenom vždycky dělám srandu. No a máme takový beauty večer dneska, takže věřím v to, že to zvládnu, protože včera jsem natáčela vlog, byli jsme s Tomčou v kině, který jste viděli minule. Ten poslední, no a já jsem úplně odpadla večer u telky, udělala jsem si výbornou večeři a úplně jsem odpadla. Takže pokud jste ten vlog neviděli, určitě se běžte kouknout, no a já už tady, mi se mi to zaplo. Nevím, co se mu zas nelíbí, on to tak jednou za čas má, že si tady dělá, co chce ten počítač, ale tak jako život, že jo, co si budem. Pejsci jsou úplně zlatí, ráno byli vyvenčení a spinkají teďka, takže si myslím, že budou rádi, že zase vyrazíme někde, kde jsme dlouho nebyli. Oni to mají hrozně rádi taky, což jsem úplně nejvíc šťastná. No. Paraduchen. Chtěla jsem jenom říct, že jsem v minulém vlogu ukazovala pár bezlepkových věcí z asijského obchodu, které jsem sehnala, protože já musím jít bezlepku, ale nemusíte se bát, když vařím nebo tak, tak určitě vám vždycky řeknu nějakou alternativu toho, co tam normálně můžete dávat, protože kdybych mohla jít zlepek úplně běžně, tak by to bylo úplně o to snažší, ale bohužel život, samozřejmě je to nějak, ne že nepřeháním, ale spíš to jsem říct nechtěla. Chtěla jsem jenom říct, že se snažím i tady vám dávat nějaké tipy a vařím úplně běžná normální jídla, jenom vyměňuji třeba nějaké suroviny za ty bezlepkové, což zrovna při vaření jich nepoužívám až tolik, takže se nemusíte bát, že byste tady tu inspiraci třeba nemohli najít. A když už peču, což dlouho jsem nepekla, ale mohli bychom si upéct něco bezlepkového na Velikonoce, jsem uvažovala v nějakém příštím dalším vlogu.
A hlavně, co jsem chtěla zmínit, je to, že vám strašně moc děkuju za to, kolik vás tady mám a kolik vás už tady je a jste tady se mnou, což je úplně parádní. Už je nás tady přes tisícovku a úplně jsem se těšila na den, kdy se tohle stane a pak se to stalo z ničeho nic, když jsem na to vůbec nemyslela. A úplně mi to až dojelo, protože to bylo fakt strašně milé a pěkné a strašně si toho vážím a máme tady takovou komunitu, kde řešíme úplně normální věci, úplně otevřeně a hlavně tady můžete opravdu zažít jako spíš takové reálné vlogy z mého života, protože já, ne že bych nechtěla točit esteticky, samozřejmě snažím se i některé ty klipy točit krásně, pěkně, esteticky procítěně, ale když s váma povídám, tak fakt na plnou hubu, u mě to je takové, si myslím, nejvíc přirozené a i tak to bude, si myslím, nejlepší. No a samozřejmě, já jsem si dala kafe, mám ještě chuť si dát jednu, než půjdu na procházku, takže se mi huba nezastaví, pokud se mnou nepůjde kamarádka, tak to se mnou budete prožívat za celou procházku venku. No, ale zatím to vypadá nadějně, mám pocit, že se tady jenom vykliknul internet, něco jenom se trošičku nějak nebo se přehltil trochu počítač, což si myslím, že úplně v pohodě, stává se to. Ale jdu to dodělat, už po druhé. A potom jsem si říkala, že nebudu teď obědvat, nemám vůbec hlad, jsem pozdě snídala. Spíš si vezmu něco dobrého asi jenom sebou na cestu, což jsem myslela, že bych si udělala smutíčko jenom fresh, a nebo si uděláme jahodové smutí s borůvkama a s proteinem. Takže si to ještě rozmyslím a potom vám samozřejmě ukážu recept, které jsou to vlastně dvě takové smutíčka, které já dělám úplně nejraději. A nebo si udělám sebou maču, takže ještě uvidíme. A bohužel se mnou se tady vůbec nebaví a nekomunikuje, takže to jdu vyřešit pořádně, ať mám se soustředím na jednu věc. A za chvilku jsem zase. Sluníčka, já jsem si udělala kafe, protože už jsem dávno chtěla vyrazit, ale je tam nějaká aktualizace. A mám tady teda močí koláčky, pokud je teda neznáte, a což já si teda myslím, jako, že zná hodně lidí, ale třeba ne, tak jsou to normálně tady tyhle ty močí japonské, asijské vlastně koláčky. Tyhle ty jsou vlastně úplně originální. Takže ty se ještě vyrábí čistě jenom z rýžové mouky a z takových surovin rýžových. Což znamená, že teda oni právě neobsahují žádný lepek tady tyhle ty, což je úplně za mě top. Takže jsem byla až příjemně překvapená. Samozřejmě jsou tam nějaké, je takové, taková sladkost, jo, asijská, a myslím si, že jako výborná. Mě to teda úplně neoslovilo, když jsem to jedla poprvé, ale koupila jsem si tady tyhle ty s mačou a chtěla jsem je s váma vyzkoušet, protože jsem je ještě neměla. Slíbila jsem teda segře, protože ona se zítra staví na kafe, že ji nechám, ale tak vyzkoušíme je, protože jsem na ně opravdu zvědavá. Takže tady ty jsou to teda, jo, oni jsou každé zvolit zabalené, tam jsou dva také balíčky. Jo. Dva také balíčky po čtyřech, takže super. A zkusíme je. Nevypadají teda tak krásně, jak na obrázku, ale co jo, že jo? No, takže jsem na to fakt zvědavá, tak je otevřem spolu a zkusíme je. Já jsem je teda nikdy neměla, tady tyhle ty zrovna. A je to teda asijský obchod ve Futuru v Ostravě. A my jsme tam byli vlastně včera na kávě, v kině, a předtím jsme tam byli s Dajdou v kině, s přítelem, a vlastně jsme to objevili, ten obchod, tak jsem si tam tehdy koupila i asijskou nebo jakou čínskou polévku, ale úplně bezlepkovou a je výborná, takže jednou za čas na ní mám chuť, což jsem ráda, že jsem něco takového našla, taká rychlovka, no a zkusíme tady tyhle ty močí kolečky. Nebrají úplně nejvíc jako vábně, ale jsou takové jakoby pomoučněné. Jsou teda pomoučněné ryžovou moukou, takže se nemusíte bát, jsou takovéhle, je to fakt cute. A zkusíme je teda spolu. Já jsem si vařila kafe, všude mi to drobí samozřejmě. Taká malinká naplň tam, jo? Ale jsou zajímavé. A jsou jako dobré, ale k tomu si nějak musíte vypěstovat, si myslím, jakoby nějaký vztah nebo chuť. Není to opět nic pro mě teda, ale jsou jako dobré. A já jsem je chtěla vyzkoušet. No, to není pro pejsky, lásko. No, to není pro pejsky. No. A jsou zajímavé, to takové kokinklo. Já jsem hrozně chtěla zkusit ty poky, jak jsou, jestli to říkám vůbec dobře.
ty taky asijské, ještě to znáte. A pokud ne, jsou takové ty tyčinky, jak na konci mají nějakou barvu, většinou zlatou nebo něco takového. Ale ty teda jsou z pšenice, takže bohužel. No, tak. Je to zajímavé. Není to úplně můj šálek kávy, ale chtěla jsem je hrozně vyzkoušet. A příteli jsem koupila tady tyhle ty jahodové, on je zase na rozdíl ode mě úplně miluje. My máme, co se týče chutí, nebo takhle sladkostí, docela jiný vkus. Což je teda vtipné, ale je to na jednu stranu dobře, aspoň si to úplně neuvídáme. Ty ňomky. No, takže zajímavé. Tak dneska i natáčím, co jsem nezjedla na TikTok a do shortsu tady, takže to potom uvidíte. Samozřejmě vám ukážu, co jsem jedla i tady. A já si jdu vypít kafe. Aktualizace trvá přibližně ještě 25 minut, takže mám do 6 vycházky a chtěla bych to stihnout. Takže každopádně ve 3 vycházím. A pokud teda video nevyšlo v 6, tak se moc omlouvám, ale určitě vyšlo, protože já si zakládám na tom poslední dobu, aby fakt vyšlo tak, jak má. Pokud teda nejsem nějak nemocná, nebo mě něco neskolí, něco šíleného, což zaklepu, že se nestává často. Omlouvám se, měla jsem to kafe u pusy a miluju kávu, takže jsem se musela napít. My teda máme nespresovač vlastně na kapsle a teď mám tady tuhle tu lor. A vanilkovou, já jsem ji ukazovala v oblíbencích karamelovou, ale vanilkovou a čokoládovou milujeme taky. Je to vlastně jenom káva, která má aroma, no, není to vlastně sladké, není to ochucené, není to mléčné, není to takové, jak třeba Dolce Gusto dělá, že už rovnou máte nějaké latečko a tak, to já na to moc právě nejsem. A my s mamkou obě jsme hodně takové kafařky, spíš na nějakou kvalitní černou kávu, takže tahle ta je fakt výborná. Samozřejmě máme i kávovar Pákovi, vlastně na espresso, ale s tím když jsme chodili všichni do práce a ještě to umyvat a všechno, tak nás to potom už tak ubíjelo, že jsme si řekli, že si pořídíme něco takového a je to pro nás jako nejlepší. Já jsem si pustila teďka na chvilku film na telefonu, na Netflixu, Letovisko lásky se to jmenuje. Já miluji ty jejich romantické slaďárny tam. Já to mám hrozně ráda. A ty vánoční filmy, takové pohádkovsky, tak ty úplně strašně moc zbožňuju. Ale samozřejmě snažím se víc věnovat pejskům a víc věnovat sobě a ještě i jako chodit ven a tak, abychom právě neseděli jenom u filmu a tím, že najde má odpolední přítel, tak jsem sama doma, takže jsem toho chtěla co nejvíc využít, jenomže tady tenhle ten můj počítaček se mnou vůbec nechce kamarádit dneska. Nevadí, no, ale už by stačilo tady těch klipů vysedavačských, které si zaužijeme ještě večer při mojí beauty rutině, kterou mám dvakrát týdně. A pokud jste ji ještě pořádně neviděli, tak si ji dneska spolu ukážeme. A musím zajít koupit rozmarin, protože mi došel olej na vlasy, rozmarinový, který používám s racinovým olejem, si ho dělám vlastně rozmarin, uvařím nad vroucí vodou na 10-15 minut, tak nechám ho schladnout a vlastně potom už jenom si ho dám na vlasy do kořínku. A dávám si jojobový olej na konačky vlasů. No a to si potom pokecáme už večer. Já teďka dopiju kafe a věřím, že už to bude hotové, protože už chci jít ven. To mi tak krásně a úplně mě to... Tak, my jsme konečně vyrazili. Už jdem dolů. Ven. Juhu. Tak zase si suvčelku. Doufám, že to nebude moc zima. A razíme. Ať. První patro. Konečně. Nakonec jsem se rozhodla, že půjdeme jinam, protože už je hodně hodin. Ale už video se nahrává, což je důležité. Pojďte sem. Šup! Fuj, jo, jsme se rozhodli teda do Svěrnova nakonec. A je to tuto pručko, je teplo. Byla jsem se, že jsem si nevzala čelenku, že mi bude chladno, protože dost fouka. A i už za barákem foukalo. Ne, Kirinko, to ne, pojď. A jsou pohnojené stromečky, víš, aby rostly. No. A tady fouká fakt hodně, ale je to super. Lokinko taky ne, pro tebe to platí dvojnásobně. Ach, to božský, je teploučko, konečně. Ať už je takhle. Já mám teda ráda zimu, ale jenom chvilku. Dřív jsem milovala sníh víc. Ale jsme ani nebyli na snoutu nebo na lyžích nic, takže no, jaro je lepší. Takových 20 stupňů maximálně, to je pro mě úplně ideálné. Já to měla jít se mnou, ale nakonec má malého nemocného
Tak jsme si řekli, že se k ním, když tak stavím na kafe, no nemocného. Rostou mu zoubky, tak nejspíš má z toho teplotu. Tak jsme to neriskovali samozřejmě, že, aby ho někam tahala. Ale ono se teď hafany, protože mají pouštěné pejsky tady. A to jsme si povídali minule. No comment už lidi, co mají pouštěné psy. Ale, ne. Pojď tady. Ale musím říct, že jako... Měla být venku, ať už je fakt jako jenom teplo. Teď jsem furt štěstí na ty zajce. A teď jsem šla a tady na poli byl velký zajíc. Zajíc, super zajíček, hej, krásný. Šel vidět ty dálky až sem, jak je veliký. A jak mu ty ušička stříhali. Super rozkošné, protože jsou malí králičci v poli, úplně ježiši, a že chci běžet za něma, aby žilo, letělo káně nad ním. Hej ty vole, no jako já nevím, co mi se to děje, ale utekl mu, se schoval, káně odletělo. A nebo že díky bohu, tam nedoletělo, vypadá to, že tam jsou malí králičci, úplně tam vzadu. Čuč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 �Dobré, tak hlavně jsou pospolu, co nic nestane. To jsou taky čučinky, to je tak roztožné. Ježišmarja, to jaro je fakt úplně totálně kouzelné, hej. Já mám teda teď nějakých 6000 kroků a dávala jsem si hodinky, než jsem vlastně šla, jak jsem ještě natočila u stolu, takže si myslím, že to je pohodička, taková procházka, jde to asi na 5 kilometrů, tak chtěla jsem sice 9, ale nevadí. Co jsem chtěla říct, ale jsem to zapomněla teďka. Normálně, chápete? To je v pohodě. To se mnou je to těžké, ale to se mnou těžké, já vím. Ale já si vzpomenu za chvíli zase, chcem zase okysličit ten mozek. Tak, já jsem si vzpomněla, jak jsem to vypla tu kameru. Chci jít někam nahoru. Ale chtěla jsem právě, že už je dneska konečně zase normální počasí. A uvažovala jsem zítra nebo v pátek. Jenomže je problém v tom, že nemám auto. A s nima někam jet jako autobusem nebo vlakem. Sama. Není to problém v tom, že by nebyly hodiny nebo něco, ale Loki nevydrží v klidečku by tak dlouho. A já bych tak na Prašivo nebo na Ondřejní, spíš něco menšího, abych to stihla. Teď otázka, ještě další, jo, čas, teď. Tím, že máte auto, tak je to takové pohodlnější daleko, rychlejší. Takže když ve dvě vyjedu, jak mám vycházky 4 hodiny, tak vlastně jsem tam za chviličku, 15 minut, co já tam, kde jezdíme. Jo, a vlastně nahoru hodinku, dolů hodinku a úplně čileček. No, jenomže problém je v tom, že bez toho auta, teď jestli stihnu autobus, to mám trochu obavy, no a už tak přemýšlím dopředu a mám z toho trochu strach, takže autobusem ani vlakem, jako když nemám tak širší časové rozmezí, asi to úplně nevidím. Ale v sobotu by to mohlo být nebo v neděli, protože jsme doma. Pojďte na bok. Měl být hezky, takže doufám, že vytáhnu i Dajdu. Jsem s Lokina jsem dovala chlupy, že jsem si dala všechny na hlavu. Tak mi nic vlasů aspoň. No a teď trochu přidáme do kroku, protože jsem si všimla, že vlog se mnou zase úplně počítač se hodil do aktualizace, kterou jsem mu nastavila a odešla jsem a restartoval se, takže video se nenahralo. Jak jsem chtěla, tak kupnu do sebe zbytek kávy asi. A asi skočím ještě za kamarádkou na chvilku na to kavčo, vypadá to, že bych to mohla stihnout, ale už jsou tady pejsci, musím je chytit. Děkuji, děkuji. Sluníčka, tak jako pejsci. Tak já jsem do sebe nalila plno vody. Protože ten poslední kilometr jsme totálně válili. Ale, já se vás dám tady. Jdu znovu nahrát video, protože, jak jsem říkala, samozřejmě, že se to trošičku nahrálo jinak, nebo seklo se to při nahrávání toho videa na ten YouTube. Jsem taková krásná dneska. Já už jsem to hodila do drdolu, protože já už fakt mám to jednak masné, jednak jsem to měla v pátek, protože jsem
jsme měli v sobotu oslavu, takže já jsem to v pátek si jakoby hodila už, takže místo neděle, tak jsem si to v neděli neměla, ale nechala jsem to i tak na středu dneska. Takže to dneska si umyju, potom ty vlasy, tak už to mám v drdelu, už to neřeším. Ale ještě to tady dopíšu, všechno dodělám. Ano, docvičila se. Zastavit to chceme, nechceme nové. Tak, ukončíme. Hoďka a čtvrt, 5¼ kilometru. To je. Aha, tady jsou kroky, pardon, tak to dívám srandovně, že? Ale kroku teda mám 8000, jo, skoro 6 kilometrů, super. Speciality, cvičení splněno. Speciality, tady píšu úplně cipoviny. Tak. To tam dobře, jo. Musím znova. Tak to nemáme. Tady tak. Budu teď volat kamarádce, jak to teda vidím. Jestli je ready, nebo jestli mali spí, tak jestli se stavím nebo ne, ale uvidíme. Buď si podle toho se najím a zacvičím, anebo půjdu k ní a pak ještě zacvičíme. Jo, omlouvám se, to bylo z nedostatku vody, si myslím, jak jsem se teď spotila. Když jsem se napila, tak zase to přišlo. Ale co jsem tam chtěla dát? Jo. Tak jo, sluníčka. Já jsem s vámi potom ještě o něčem pokecat, ale to už můžeme potom večer stihnout. U toho matlání si všech cipovinek na vlasy, řeknu vám, kterou mám oblíbenou masku na pleť, když byla v oblíbencích. A ještě vám ukážu něco z mojí rutiny. Takové mojí beauty rutiny, co dělám takrát za týden, jak jsem říkala. No a něco i z večerní rutiny, protože ta následuje potom hnedka. Ale nechci se tady ukolíbat v křesle, takže to rychle dopíšu a potom vám řeknu, co bude dál. Dneska už jsem doma, Byla jsem teda u té kamarádky na kavčo, tak jsme s ním pokecali, já jsem ještě rychle pak vzala pejsky ještě jednou, ve něco aspoň vyčuraj, protože by byly dvě misky vody plné, jak jsme přišli z té procházky božatka. A teď jsem si jenom udělala tu polevku, mám to přikryté, ať se to pořádně jako ty nudle udělají. A ukážu vám, jak vypadá, je výborná. Beňamíta. A já jsem tak drogy. A i dost hodin, než něco udělám. Tak jako to vařím brambory, teda dala jsem vařit brambory, protože budu dělat to, co jsem dělala v minulém vlogu, tu omáčku, ale s bramborovou kaší. Měla jsem na to větší chuť, ale včera byla uvařená rýže, tak už jsem zbytečně tady nebordelařila. Ale aspoň si nabarvím obočí a dám si masku na pleť potom po sprše. To si potom ukážem spolu, tu večerní rutinku, protože já jsem nesehnala ten rozmarin a bez toho ten olej na vlasy dávat nechci. Takže si to dělám zítra, budu muset zajít koupit rozmarin, když to stihnu. Zítra kamarádka by měla jít se mnou na procházku, tak uvidíme, jak to bude. No a tak, jsem tak drogy. Já bych se zacvičit. Pane bože. Asi to nechám zítra na ráno. Ono je úplně nejlepší, fakt po ránu cvičit, máte to hned za sebou a aspoň to máte. Už jakoby jste i na startování do toho dne, já jsem to dneska úplně zadupala. A nalepila jsem si nehet. Jeden malý úspěch. Ale jsem si na procházce, aspoň delší konečně, po delší době, nebyli jsme tak 4-5 dnů, jsme nebyli si myslím, chuďatka. No a jsou to taky mimína moje malé. Nechce udělat to maso k večeři. Tak rogy. Tak pro mnou kaši vám hotovou, dala jsem tam trošku mléka a jdu nakrájet to maso a pak si ukážem tu masku na pleť, dám si aspoň jenom, že u toho neusnu a nezhoříme tady.
Anička. Já mám na hroznou noc úplně. Vlastně jsem usnula brzo, se omlouvám. Ale já jsem fakt byla úplně grogy po včerejšku. Ale hej, můj chlap tak chrápal. To bylo hrozné. Extra. Že se musím probrat. Já mě asi trefí šlap. Já jsem po skincare nic nedělala, ale chcipla dneska, extrém. No, ale jdu si zacvičit, já jsem u sebe mikču, protože mi bylo trochu chladno, než mi zhorko. A dám si jenom vrch těla dneska, protože na hýtko to úplně necítím, myslím si, že hýtko budu mít s něma dvěma venku. Takže si myslím, že stačí, už dělat nějaké kafe. Si dáme Berolko Velour. Já teďka půjdu ven na procházku, ale málo, je tam hrozné horko a jako já se omlouvám, chci vám tady úplně pozitiv vibe dávat z těch videí a tak, ale já se vůbec necítím dneska dobře, komfortně, bolí mě hrozně břicho, jsem úplně unavená, já nevím, jestli to je po těch krámech, protože já jsem to měla úplně šílené teďka, tak asi jako než se to železo zase doplní a všechno, no jsem nějaká úplně, nevím, nebo... Ale musíme, ano, půjdeme, láska, neboj se, jsem ti to slíbila samozřejmě, neboj se. Tak, pusík malý, ale ano, my ty taky si pusík malinký, si, jasné. No, a my, tak, my jdem ven, já si potom udělám smutičko proteinové, tak vám ukážu, jak si ho dělám, protože jsem ho dlouho neukazovala, je moc dobré a extrémně jednoduché, takže se ho potom spolu uděláme a já razím. Já úplně miluju pošťačky. Jdeš odpoledne do schránky a tam lístek, že si nebyl doma. Hej, my reálně máme, jsme všichni doma. Tady doma odpolední, mamča je teď se mnou doma a já jsem dopoledne doma, já mám vycházky až od dvou. Hej, reálně, jako WTF do PČ, jako sorry. Úplně mě to rozhodilo teďka, protože to je, ale kdyby to bylo, hej, jednou si řekne, že jo, jasně, měla toho třeba hodně, nebo tam měla jenom jednu věc, jo, hej, hej, to už je po 150. pate, ty vole, jako proč, jako why, to je taky problém zazvonit na ten zvonek, my jsme všichni reálně byli vzhůru už od, já jsem stávala v 8 a mamka už od 6:30 byla vzhůru a kdyby někdo zvonil, tak nás to zbudí 100%, máme ložnici hned u dveří, u zvonku, hej. Nepochopím, já tohle to nepochopím. Ale je krásně dneska, takže mi aspoň to sluníčko trošku zvedlo náladu, teď budem vyrážet ven na procházku, sice malou, protože přijde se Segra na návštěvu, tak ji chci vidět, ale možná zítra pojedem do IKEA, takže zase utatočím další vlog, ale to až zítra. No a teďka už jsem teď úplně spocená, takže nevím, buď si na sebe hodím asi jenom tričko s krátkým rukavem, a nebo půjdu tady v tom, nevím. Kdybych nepadala jako v 9. měsíci těhotenství, tak v pohodě. Paraduche, no. Teď byla aspoň těhotná, tak po piči, ale takhle, no, to je, můžu říkat, že jsem super, byla super. Krásné jaro všem. Úplně jsem to vymyslel,
tohle se musí spravit, toho si vůbec nevšimejte. Ale mám tady to tričko, co jsem si koupila na cvičení právě úplně dávno. A dávám se ho vždycky takhle, takže to trošku řeší můj problém s mým pupkatým pupkem. A vypadá to docela i dobře, takže I'm ready to go. Jo. Mám dneska tak úplně na hovno den, ale jsem tak ráda, že jsem s váma, že to s váma můžu sdílet, protože aspoň se uklidním. Nechci vám ho kazit, ale aspoň vidíte, že je normální nebyt v pohodě. Včera rozhodli, že uděláme dneska bramborový salát s mamčou. Spíš mamča, ta to umí nejlíp. No a já se teďka jdu dostat sprchu, jsem teda cvičila, potom jsem byla s pejskama na procházce, přišla segra. A pak jsme byli ještě na jedné procházce. A teďka si jdu hodit sprchu, nesehnala jsem ten rozmarin, takže to budu muset počkat do zítra. Ale život, akorát vám ukážu tu pleťovou masku, kterou úplně zbožňuju, dám si ji na pleť, ať se trošičku zregeneruju. Udělám si chill a udělám si nějaký řízek kuřecí k tomu, tak uvidíme si na přírodno, nebo nakonec si udělám jako obalovaný, ale nechci se mi s tím dělat, ani ho vůbec smažit, takže asi udělám jenom na přírodno řízek a do sprchy. What did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Já už jsem taková ready na spaní, akorát si půjdu umyt zuby. Zapněla jsem vám natočit večeři, protože jsme měli ten bramborový salát s řízkem přírodním a já jsem to zdlabala po té sklince vína, a jsem dostala hlad. No, ale jsem taková odpočinutá, cítím se i dobře po tom cvičení a po těch procházkách, i když nejdřív jsem byla taková dost nevrla, hrozně celý den, takže se omlouvám, že to nebylo takové nabité, jak jsem chtěla, ale i tak jsme se aspoň pokecali a viděli jsme se. No, každopádně se mějte moc krásně, uvidíme se u dalšího videa, na které se můžete těšit. A nezapomeňte na like a na odběr, ať vám nic neuteče.